Zdravím všechny šílence a vítejte u krátké pozvánky na vánoční stream, který proběhne na mém Twitch kanále. Bude v popisku samozřejmě. Budu rád, když se zastavíte. Bude to někde až po večeři a až se rozdají dárky, takže někde mezi 6:30 a 7:00, plus minus cca. Pokud ještě nemáte follow na mém Twitch kanále, tak budu samozřejmě klikněte na popisek. A já se na vás budu moc těšit. Budeme hrát různé hry, třeba i s diváky, ale co všechno se bude hrát, vám neřeknu, protože to sám nevím, záleží, kolik nás tam bude a na co prostě budeme mít chuť, prostě se budeme bavit. A taky budu rozdávat nějaký dárečky v podobě her. Budou hry zvlášť pro subscribery, takový ty nejlepší, co jsem získal, a pak budou zvlášť i hry pro followery a nejsou tam špatný kousky, takže určitě se máte na co těšit. No a to bude vlastně všechno. Ještě jednou opakuji, mezi 6:30 a 7:00 na Twitchi. Já se na vás moc těším a uvidíme se tam, takže ahoj! Zdravím všechny trpaslíky a trpaslíky, to ne. Zdravím všechny, je tady Jounimo a chci vás přivítat u vás doma. No. Zdravím, je tady Jounimo a to je všechno. Zdravím, je tady Jounimo a chci vás zabalit a... Zdravím všechny šílence, je tady Jounimo a tímhle videem bych vás chtěl pozvat na vánoční stream, který proběhne o Vánocích a myslím, že 24. No. Zdravím všechny šílence, je tady Jounimo a chci vás pozvat na vánoční stream, který proběhne na Twitchi. Samozřejmě na mojem Twitchi, ne na vašem. No, takže pokud si chcete něco vyhrát a taky se hezky pobavit na ten jedrovečerní tamten. Zdravím všechny šílence, je tady Jounimo. Jounimo. Zdravím všechny šílence, je tady Jounimo a chci vás přivítat na streamku, který bude naše Vánoce. Zdravím všechny šílence a vítejte u krátké pozvánky na vánoční stream, který proběhne na Twitchi. A bude to samozřejmě na štědrý den. Zdravím všechny šílence a chci vás přivítat na... Kde? Zdravím všechny šílence a vítejte u krátké pozvánky na vánoční stream. Proběhne nějak od večer, až se samozřejmě rozdají dárečky a až se rodiny napapají. No a to bude vlastně všechno. Já budu rád, když se zastavíte a samozřejmě ať od stromeček dostanete to, co chcete a...